Ahoj děti, na straně nadepsané l. Plný kruh se podíváme do čtvrtého cvičení. Jaké je zde zadání? Poslouchám. Mhm. Přečti sloupce. Máme číst sloupce slabik jsme už procvičovali, tak bychom se na cvičení mohli připravit pomocí interaktivního cvičení a já ty slabiky pustím ještě rychleji. Tak jdeme na to. Ma. Má, čtěte. La. La. Ma. La. La. Ma. Ma. La. Výborně. Tak, to byla příprava, nyní záložky nebo bílá pastelka a čteme společně. Jestli to před chvílí bylo na někoho hodně rychle, nebojte, teď půjdeme pomalej. Tak, první sloupec a potom další. Ma. Ma. Druhý sloupec. La. La. Třetí ma, la, čtvrtý sloupec, la, ma, poslední, ma, la, výborně, dáváte si pozor, který motý letí, ale také, jestli se dáte na... Zdravou nebo nemocnou kytíčku, jestli je to krátké nebo dlouhé A. Tak, teďka vy samostatně, jenom budu ukazovat. Dejte se do práce, čteme. První sloupeček. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Pátý. A ještě jednou já pro kontrolu zopakuji celé cvičení. Ma, ma, la, la, ma, la, la, ma, ma, la. Výborně. No a nyní samozřejmě někomu přečtete.